Ahoj. Vítej u Peckého streamu, kde se snažím zjistit, kolik lidí přijde, když se zapnu brzo ráno. A odpověď je nikdo. A to se vyplatí. Tyhle, tak to světlo teďka vůbec nefunguje, protože mi tam svítí okno do boku. Takže aby to světlo bylo vidět, že mě svítí do obličeje a měl jsem dobré osvětlení, tak bych musel fakt hodně ho vymaxovat, protože to okno nezatáhnu. Okay. Každopádně jdu hrát East a dostal jsem zabanovanýho Zaka. A jdeme hrát proti Twitchovi, tak snad to bude dobrý. Já se rychle ještě do sebe nasoukám prášky. Wait a minute. Já upřímně od té doby, co beru multivitamíny a takový hovna, rybí tuk, tak prostě nemám pocit, že by se něco zlepšilo, no. Nemocnej furt bývám, nějak overall deep mi není. A tak no, bude mi nasuzdávat ten půl. Ty vole, tak ta zery je hodně agnigable, no. Já nevím, jestli ta zery bude na medu nebo na topu, protože oni to ono. Fakt top laner zery. A jsem tam dala vardu. Takže já na nějaký early gangování té svině seru. A on je na topu, okej. Okay. Ten pere repeat gank, ne? Hello, motherfucker. Okej. To je nice vize tohleto. Já to musím flashovat. Snad nemusím teďka nic dělat. Já nevím, proč tam měl vize, jako fakt netuším, co tam ta Twitch vize dělala. 12 seconds later. Ok, tak zkusíme botlinku. Já tam běžím, docela dost pomalu, ale. A vypadá to, že nemáme jak odpovědět na tady jak agresi. What the fuck? Já nemám flash na tohle, no. Já na tohle nemám flash a ten bard to posral už, když tam flashl a myslel všechno, co mohl. To už byl prostě problém v tu chvíli, no. Nemá teďka to ona, Gusta. Je hloupej, no. Good. Tenhle ten Drake je huge a enemy jsou docela dost auto attack based, takže tady prostě rašneme armoboty. Tyhle tady ty armoboty budou broken jak svině. Ten bard kdyby se nevracel, tak to možná máme, no. Protože on se vracel semka, aby dodžoval i kvečko. Buďte aspoň raz užitečný a poraďte mi nějakou myš. Drátovou, minimálně 6 tlačidel. K čemu potřebuješ 6 tlačítek? Mně stačí 2. Nevím, jaký dvě myslíš, že si myslíš pravý, levý, ale já mám tady, myslím, na té SteelSeries myši 3 na straně a v životě jsem je nepoužil třeba. Good. Na co si to vzdal? To nám asi vyhovuje. No to jsme věděli, že jde dělat, ale neměli jsme odpověď, jo. Běžím tam. Tady jsme to vyklírovali. No a tak něco. My bad then. Ignite, jo. Zajímavé. Ok, tak tohle je hodně wild build. Čum teda to chat, to je armoru. Jako mají tam i Kaylu, ale jako nějaký armor potřebujeme jít, jo. Počkej, takže jaká je průměrná doba nemoci? 3 dny, takže každý třetí den musím zapnout ranní stream, abych ty lidi, co jsou zrovna nemocní, nalákal na svůj Twitch dát follow. Zní to 5 headchat.
Já nevím, hele, jestli mám vydávat damage, a měl by už, no. Tak to zamáčkneme. Ona nechtěla zemřít, tak co máme dělat, jo? By the way, to je poprvé, co vidím Zeri se Shieldbowem. To zjá špiču, ona to fakt jako dočne. Svině. Oh shit. Oh, tam je ještě trapa! Ale co tam dělá? Gamo, my jsme o tolik silnější, ale prostě já se na ně nedostanu, no, na typky. A jeden nás se na ně nedostal, nikdo. Tak jeden trochu přehnal a on nikdo nepanišil. A řekl se take Baron a Ezreal zase, on přijde na linku a backne. My potřebujeme napušovat a udělat prajo, přestaňte farmit, kurva! To je clown normální. Ten Ezreal je piča, jako kokot, já to jdu dělat solo, mě to uprdele. Na sus by teďka měl vytvořit právo na botlane, tím pádem to rychle pušnem. Bo tam nedefne samotná Kayla. Ale škoda. Jsem ani nevěděl, že tady je vypukovaná Caitlyn, no. Jo, tam byl Twitch, okej. Okay. Se nečekal, že tam zůstanu ze 4 solo, ale tak stalo se. Na zlu mezi tím pushuje, klasika. Ach jo. Na sus gameplay chat. To je rozdej ten tapek, vole. Co proti němu chceš dělat, že jo? Aha, ale já jsem to zlý, ještě neviděl trefit stun. Já musím, že ten tapek má uset třeba 10 goldu, no. A už to chce ukončit, prej. To je tak, když pikneš ty, no. Když pikneš hromadu keríček do nasuse. Můžu si postavil frozen, to se mi postavit možná taky, ale ty vole, kde bych na to vzal goldy. Jakaže páně jde proti Mezila, protože to byla močka totální. Jaký Polák nám tady nadává? 55 LP v Diamondu 2. Ok. Čas pro DI1, chat.